Proč někteří lidé nemohou jíst mléko a výrobky z něj? Vejdete do obchodu a je velká pravděpodobnost, že v něm najdete velkou sekci bezlaktózových produktů z mléka, tedy jídla, které neobsahují laktózu. Kdy dává smysl, abyste si je kupovali? Patříme mezi savce. Savčí mláďata se živí po narození mateřským mlékem, ať jste kočka, tuleň, kráva, morče nebo člověk. Téměř každé mateřské mléko obsahuje mléčný cukr, laktózu. Hodně ji najdeme v lidském mléce, okolo 7% hmotnosti. Naopak tulení mléko ji obsahuje 10x méně. Jako savce máme přítomný gen pro enzym laktázu, správný beta-galaktosidázu. Laktáza umí rozštěpit disacharid laktózu na glukózu a galaktózu, kterou pak vstřebáváme do krve. Laktáza je ve střevech aktivní během doby, kdy jsme kojení mateřským mlékem. Postupným přechodem na více dospělou stravu dochází k útlumu tvorby laktázy až k její úplné absenci, což znamená, že velmi brzy už organismus není schopný laktózu štěpit. Toto tvrzení platí pro skoro všechny savce, kromě většiny lidí v evropské populaci. Jak to? Dodnes se uvádí důvod rozšířené tolerance na laktózu, že se člověk začal soustředit na domestikaci zvířat, která produkují mléko, tedy výživnou potravinu. Úvaha byla následující. Když děti postupně přešly z mateřského mléka na potraviny s obsahem mléka zvířecího, tělo si postupně napříč generacemi zachovalo produkci enzymu na jeho štěpení během celého života. Tento závěr ale vyvrací studie z Nature z roku 2015. Podle genetických analýz nebyla tolerance na laktózu rozšířena na evropském kontinentu po dlouhou dobu 4000 let po rozšíření domestikace. Počátky chovu krav datujeme zhruba do doby před 9000 lety. Genetická mutace, která umožnila člověku stravovat se po celý život syrovým mlékem, se tedy nerozšířila mezi prvními farmáři. Do Evropy se dostala s kočovnými nomády z území dnešního Ruska. Tomu říkáme evoluce, díky které máme u nás národní pokrm svíčkovou. Mňam. Výzkumy uvádějí, že až 80% Evropanů, čím severněji jdete, tím více, má enzym laktázu aktivní během celého života. Zajímavé je, že přítomnost laktázy u severských národů je pravděpodobně z toho důvodu, že tam je méně slunečního světla a proto musí získávat vitamin D z mléka. Naopak u Afroameričanů má laktázu aktivní během celého života jen 20% populace a u některých Asiatů i 0%. Lidé, kteří laktázu aktivní nemají, označujeme jako intolerantní na laktózu. Co se stane, pokud člověk intolerantní na laktózu sní mléko, jakéhokoliv zvířete, sýr nebo zmrzlinu? Laktóza mu projde do tlustého střeva, kde se rozloží na metan, vodík a oxid uhličitý, který sníží pH a důsledkem narušení rovnováhy tak do střeva proudí více vody. To může způsobit křeče, průjem, zvracení a v dlouhodobém měřítku i poškození střevní sliznice. V lékárně nebo v některých drogeriích lze zakoupit tabletky s laktázou, které si vezmete před jídlem a ty mléčný cukr rozštěpí za vás. Vzácně mohou být intolerantní i čerstvě narozené děti důsledkem mutace v genu laktázy. Pojem alergie na mléko je nepřesný. Alergie je extrémní reakce imunitního systému na určitou složku potravy nebo prostředí, která může vést od kopřivky a dušení k anafylaktickému šoku a až k smrti. To lidé, kteří mají intoleranci na laktózu, mít nemohou. Existuje ale něco jiného. Alergie na mléčnou bílkovinu. Pokud by u vás něco takového diagnostikovali, jídla z mléka byste museli, ať už s laktózou nebo bez, vyřadit z jídelníčku. Ale zpátky do obchodu. Bezlaktózové mléko se dělá tak, že se v mlékárně do nádoby s mlékem dá enzym laktáza, která všechnu laktózu rozštěpí na glukózu a galaktózu. Proto takové mléko chutná sladce, ale kaloricky má stejnou hodnotu. Jen je díky tomu technologickému kroku obvykle trochu dražší. Pokud tedy vaše laktáza pracuje, neberte jí práci a zbytečně neutrácejte. Mimochodem, kdybyste skutečně vyřadili laktózu z jídla, tak si tím můžete sami navodit laktózovou intoleranci.
Tělo vyhodnotí, že nebude plýtvat energií na tvoření enzymu, když ho nepotřebuje, a může dojít k uspání genu. Jako vždy platí, jeste, co vám chutná a co vám dělá dobře. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mě chtěli i v mé práci podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.